Co to kurva? Já nemůžu. Počkej, já ruším sdílení, tak, dobrý. Můžeš tady povídat? Já nemůžu. To jsou, vy jste fakt nenormální. Ne asi, ty vole. Fakt malý děcka. Ne asi. Malý pedofilní, malý děcka. A jasně, a když se vám už líbí, tak když taky to můžete i říct, jo, ona by vám na to hezky odpověděla. Já mám taky... No, řekni mi. Jako... Ne asi. Asi šuk vám přijde jakoby normální, jo? Tak to byste za psychiatrem. No, trošičku, no. Běžte hned. No. A když už nadáváte, tak jakoby si vymyslete něco fakt jakoby originálního. Ne, asi. Malý děcka. Asi. To by těm stačí. Čaute hranky.